Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lela Cetterová. Dovolíte, ja som nám doniesla. Je to ste hodná. No, to som ešte pred pár mesiacmi bola tmavovlasá, takže ja sa tak stále mením. Tak moc krát, no to je krásný. Z toho hlavne doma bude radosť. Krásný. Ďakujem, ďakujem. No, a Karlo se máte tady? Ano, ano. To by sme měli vysvětlit, že Lela je partnerkou. Vy ste partneři nebo manžele? Partneri. Partneri. No tak on dneska už jo. No a prosím vás, jak se to přihodilo, jak se to stalo, že zrovna Carlos u vás uspěl? Vy jste se nějak soustředila na takový rvavější chlapy? To nie je pravda, že nikdy. To je celkom vlastně zajímavá historka, no. Jo? Ano. On nás začal nahánět na Instagramu. Začal vás nahánět na Instagramu? Vysloveně. Vysloveně? To písmena. Jako on tam uviděl vaší fotografii? A začalo šílení, jo? No, dá se to tak povedať. Začal ma tam otravovat. Ale tak otravoval úspěšně, koukám. No, tak dlhšie mu to trvalo, ale jo. Tak vidíte. A prosím vás, a čím na vás nakonec udělal dojem? Išel na to úplně jinak. Byl velmi milý a příjemný. Na mě. Většina chlapů, když takzvaně uhání, tak jsou velmi milí a příjemní. Teda aspoň si to myslej, teda většina. Aspoň si to myslí, ano. Ale on byl velmi vytrvalý, to má vlastně na něm imponovalo. On je vytrvalý. On je vytrvalý. Že napriek tomu, že stále jsem se s ním nechcela stretnout, tak vlastně stále pokračoval. No, měl vůli. Mal vůli, ano. Tak takhle, ono to má taky svoje limity. Jako nemůžete mít vůli 20 let, že jo? To asi nie, no. Je to nějaký čas a pak to buď nejde, nebo ne. No, ale tak u vás je zajímavý, že vy sama popisujete, jaký jste měla kdysi trauma, že jste neměla žádný prsa, že jo? Ano. A že se vám posmívali. A tak jste si řekla, že to vyřešíte, což jste vyřešila beze zbytku. No vidíte, no a můj partner stále tvrdí, že ty prsa mám dost malé. Čo pověče vy? Carlos to říká, jo? Ano, ano. Já nemám, co bych řekl. Tak to myslím, že je jenom proto, že už ztratil pojem o těch reálných měřítkách. Jako. No ale tak vy jste to měla jako trauma, že jo? Tak samozřejmě, no já jsem bohužel to nedostala do věnka, já jsem měla lentilky pod kobercom. Já si těž už z toho robím jako kvazi srandu, takže bylo to... Jak tak... říkáte, lentilky pod kobercom? Lentilky pod kobercom. Se to tak říkalo, jo? Tak se to hovorilo, tak chlapci se v škole smíhali, no. A oni se vám posmívali? Jsem byla jediná v triedě, no, která jako nenosila podprsenku, takže mě to trápilo. No tak vtedy, to holky těžce nesou. A už tehdy jste si řekla s tímhle jednou? Už tedy. Zatočit. No ale tak on je to dneska trend takovej, že jo? Ano, určitě. Že ty dámy, slečny, ženy se úplně kompletně udělají podle svýho gusta. Některý z toho mají úplný záchvat. A... Co jste si teda nechala udělat vy? Teda kromě prsou, kde to je trochu vidět. Tak myslíte, může mít člověk větší prsa? Určitě ano. No to ne, tak to už je v kategorii balónů. Jako. Ano, a já si myslím, že já to už mám akurát. No, ale větší už ani nejdou, ne? Ani technicky, jako ta žena by nemohla chodit? No vidíte, jsou různé typy žien, které mají ještě o mnoho větší jako já. Jo. O mnoho. To těž nechápem, jako fungují, ale vidíte, no. Ano, tak dobře, ale tak co byste si jako řekla, že si necháte udělat, to jste si udělala. Uh-huh. A co to bylo teda? Tak byla jsem na zvětšení poprsia. Ano, tím jste začala? Tím jsem začala a potom vlastně úprava nožčeka a pier. Nožčeka, nosu. Uh-huh, nosu. Já nechávám tenhle zatím. A... Protože on je čím dál vzácnější, pak jinak každý, kdo ho má, si ho nechá hned předělat, že jo? Já bych si už nevěděla představit, že byste jinak vyzeral, kdybyste měli jiný nos. Tak to vy jste originální. No ale tak já se třeba předělám.
tomu neverím. A pak budete koukat, jak budou vypadat zase jinak. To bude jako nový člověk, když přijde. Nový starý člověk se objeví. No, ale tak nosík. A proč se vám nevyhovalo na nosíku? Já jsem měla trošku problém s dýchaním. Vy jste měla problém s dýcháním? Mm-hmm. Jako jste měla nefunkční? Mala jsem trošku vykrivenou prepašku, takže tam bylo potřeba jo, tak jste to vzala z jedné vody. Poriadku zlomiť kost a do poriadku to dať. Aha. A samozřejmě, že už keď som išla na tú operáciu, tak trošku aj z estetického hľadiska to trošku doktor doladil. No a pusu taky? Pusu trošku, tiež. Trošku, ja mám tuhle. Vy to máte akurát? A ja som im měl v době, kdy ešte všichni měli ako takhle pusu a ja už tak na tuhle. Tak vy ste trendy už bol dávno. No? Ja bol dávno trendy, som to... Samozrejme, odtiaľ. Ale není to trošku blbý, že už to dneska mají všechny ženy? Tak vidíte, každé... Tak... Nebo ne všechny, ale jejich strašně mi to přijdete někam, kde sedí ženy a tam to vypadá jak u Donalda Kačero. Tak jsou ženy samozřejmě, které mají rádi přirozenost, patří do té skupiny a jsou ženy, které se rádi vylepšují, takže je to milion lidí, milion chuti, takže... Ne, ale že to je hodně trend. Tak teraz asi dá se povedat, že ano, teraz ty ženy se nebojí experimentovat a když je no to někdy dostupné, je to vidět, že to nevyšlo. Někdy ano. A... keď sa dá, aby ta žena sa cítila lepšie a šťastnejšie, prečo nie? Prečo si nedopriať? Hej, samozrejme odtiaľ potiaľ, hej, tiež by som do neviem čo nešla tiež. No, a jak to máte třeba tak, když s Karlosem niekam jdete, tak se po vás otáčej muži, že jo? Tak určite. No. A to sa stáva. A co Karlos dělá? Nie, pravda, že by ste boli prekvapení, on je taký typ muža, že mu sa to páči. No to chápu, že se mu to páči. No, mu se to páči, keď to za mnou otáčají. Odsuď, podsuď. A vy se chodíte dívat na zápasy, Karlose? Pravidelně, podporujem to velmi. Tak tam chodí hodně žen, že jo? A to aj k tomu patří. No. Vidíte, pane Kytko, vy luxujete a ženy jsou na smíšeném bojovém umění, hele. Tam to vře. No. Co si o tom myslíte, když takhle muž luxuje třeba? Karlos luxuje? Ano. Prosím. Ale samozřejmě, len někdy. V pátek, ne? No a vy si teda musíte držet postavu kvůli focení, že jo? Takže výživu zdravou. Ne, máte s tím problémy s Karlosem, že on potřebuje naopak nabírat tu sílu do svalů a vy zas... Nie, práve že on keď má pred zápasom a musí držať nejakú dietu alebo tak. Jo, musí schodiť kila nejaký, že? Napríklad, tak vlastne, aby mu nebolo ľúto, tak ja dietujem s ním. Jo. A jaký diety držíte? Tak. Pred zápasový. No. Tak klasika, meso, rýža, ryba. To jíte nebo nejíte? To jeme. To jíte. To jeme. Takže žiadne sladkosti, žiadne nejaké gurmánske špeciality, nič. Proste takéto nemoc úplne chutné jedlo, ale tak... Jo, střídmi a jenom tak. Teda to, z čoho se... No a tak jak dlho to držíte, tu dietu? No podľa toho, že koľko kil potrebuje zhodiť. No tak kolik kil, ako Karlos schodí za týden třeba? Ako sa mu chce, to je individuálne. Jak sa mu chce? Ako sa mu chce. Niekedy to zhodí veľmi nárazovo aj za dva dní, takže podľa toho, že ako veľmi má tréning a tak ďalej. Takže on je v tomto veľký drič, čo ho veľmi obdivujem za to. No to hezky, ako o ňom hezky mluvíte. On o vás taky hezky mluví. Ďakujem. Myslím teda. Ale a když nejste v Londýne, tak ste občas v Praze, že jo? Dva roky žijem v Prahe a střídáte to. A teda striedam. Ja stále pendlujem Bratislava, Praha a Londýn. Takže mám to veselé tiež. A tam máte rodiče na Slovensku? V Bratislave mám rodičov. Uh-huh. Takže navštevujem vlastne rodinu a svoje kamarátky. Takže stále. No z toho som na cestách taktiež. D1. No tak to je nejdelší cesta z Prahy do Bratislavy. No, to mi hovoríte. Sem je to kratší. Máte ešte nejaký návody na to, ako... Když máte takovouhle úpravu třeba po prsí, musíte s tím nějak cvičit nebo něco? Nebo naopak se toho nesmíte dotýkat? Nebo ne, můžem všetko, ale samozřejmě, že je velmi dobré, keď v posilovni teda posilujem chrbát, lebo samozřejmě... Ne, jo, takhle, záda, jako ano, abyste... Ano, posilovat, tam... lebo samozřejmě ty moje přednosti mají nějakou záťaž, takže aby má, teda jsem nemala zdravotné problémy s chrbatom, tak treba to posilovat. Dobře, je možný třeba si lenou na posteli na břicho a číst si?
Ja môžem ležať na akékoľvek strane. To mi nerobí problém. No, to není strana, to je na břiše. Môžem aj na bruchu ležať, aj na boku. No a nebolí to? Nie, vôbec. O tom hovorím, že žiadny problém to nerobí. Jo, a nejaký rizika sú tam, ako na co musíte dávať pozor, co a nechodiť k ohni nebo nieco takové? To som ešte neskúšala, poviem pravdu. No. Že byste přišla k táboráku a rozmetala ho lidem. No, to jsem ještě neskušala, ne. Ale nevím, já si myslím, že možná. No všetko... ne, to vám neříkali vám to, tak to oni vám řekli nějaký instrukce, ne, když vám to udělali. Ne, možná úplně všechno. Jako... No úplně všechno, ne, ne. No nevím o něčem, co by som nemohla. No tak kdybyste si způsobila nějaký zranění nebo něco. Mm-hmm. No tak by to mělo asi destrukční dopad, že jo? Tak samozřejmě, kebyže, no. Například, povím příklad, kebyže mám auto nehodu, hej, a vystřelí vlastně ten airbag a... Se potkají airbagy vlastně. Je to dost možné, že může mi například prasknout implantát, hej, že je to dost možné, že tam jsou možno nějaké takéto rizika. Rizika. A jak to řešíte? Ho máte vypnutý? Nie, mám zapnuté, ale ja som ešte, chvála Bohu, nehodu... Ne, ja nemyslím nehodu, ale ono se vypíná airbag, když vezete dítě, nebo tak, no tak může to být, že při určitým poprsí se o člověk může, i když to je na místě spolujezdce, no. Ja všetko nechám v autě původně tak, jako je, takže... No, ale tak já jsem si říkal, že vám dali nějaký instrukce, musíte dávat pozor, tak tohle, jak říkáte třeba, nebo něco, že jsou to určitý věci. To se může stát, i když člověk nemá žádný implantát, hej, že například, když vám airbag vystřelí, tak můžete přijít o zuby, můžete si zlomit nos, to je různé, ten airbagy jsou silné. A promiňte, ale... taková delikátní otázka, ano. Tohle je jaká velikost? Ja by som vám veľmi rada odpovedala, ale to si nechávam pre seba. Je to nejakým spôsobom. Prosím vás, kde si kupujete podprsenky teď? V Londýně. V Londýně. Mm-hmm. A vy si je necháte uši? Nie, to vôbec. To se já nemám až také prsia, že by som potrebovala. To opravdu není? Nie. Já jsem nějak ustrnul. To možno iné ženy, ktoré majú o mnoho väčšie prsia. A vy si môžete normálne kúpiť konfekční podprsenku? Tu v Londýne áno, aj v Amerike, ale v Čechách nie. No v Česku vůbec ne. To ani na Slovensku. Protože já jsem přijel takový vyplašený. Alebo teda nejlepší bez podprsenky nosit. No to je jasný. Ale nie vždy se to dá samozřejmě. A já myslel, když by byla třeba nějaká průtrž mrače nebo něco a chtěla byste si chránit jaksi tělo, takže byste si vzala podprsenku. A teď mi napadlo, jako jaký číslo, a vy říkáte, že to si tady koupíte běžně. Já myslím, že si to musíte nechat uši. Ne. Aha. Ale vidím, že jste sčítaný, no, že teda, že se zaujímáte. Tak tohle je vlastně jediný, co čtu. Lela Ceterová.